Tak se omlouvám za menší zdržení, protože přestali měnit hodinky, takže já mám furt 1:45, takže byste čekali ještě pár hodin, než bych se tady objevil, takže se omlouvám. Já bych chtěl to povídání pojmout trošku jinak, jako velice spíš osobním způsobem, protože konkurovat těm přednáškám, které tady byly přede mnou, prostě nelze, protože to jsou absolutní profici, ale chtěl bych vám vypravovat ten svůj příběh, jak jsem se dostal k Vltavínům, a hodně to ilustruje to, co řekl o Vltavínech můj přítel Jaroslav Švenek, jestli si ho náhodou někdo nepamatujete. Byl to vynikající člověk, který pracoval pro Národní muzeum, a když byl na své první cestě po Spojených státech v Tucsonu, tak když se ho ptali, jak Vltavín vzniknul, tak on řekl, že Vltavín vzniknul, když nebe políbilo naši zemi. A je to určitá metafora, ale pro můj život to skutečně znamená jako hodně. Já se věnoval jsem se Vltavínům asi 37 let s tím, že jsem svou firmu předal své dceři, která v tom pokračuje se svým manželem a dělá to velice dobře. Samozřejmě to dělá úplně jinak, než jsem to dělal já, ale jako v každém případě jsem rád, že to má pokračovatele a že ta rodinná legacy nějak pokračuje. Já jsem se k Vltavínům dostal tím způsobem, psal se asi rok 1985 a žil jsem v Los Angeles a šel jsem se podívat na výstavu, jmenovala se Whole Life Expo, bylo to v Pasadíně. A ta výstava se ze 100% věnovala vlastně takový metafyzice, New Age a takovýmhle věcem. Já jsem se na tu výstavu šel podívat a jak jsem procházel, tak jsem zaslychnul slovo Čekoslovákia. Tak jsem se zastavil a ten pán tam prodával nějaký zelený kameny, který jsem v životě neviděl, o kterých jsem v životě neslyšel, a vypravoval, jak je to velice těžké je dostat jak ze země, tak potom i z České republiky. A já jsem v té době absolutně o Vltavínech nikdy neslyšel, ani jsem o nich nikdy nic nevěděl, se přiznám. A já jsem se na něj obrátil a říkám mu, jestli chcete, tak já vám přivezu z České republiky, kolik jich budete chtít. Samozřejmě jsem blafoval, protože jsem od nich o tom neměl ani tušení. On tenkrát udělal velkou chybu, protože já jsem mu nabídnul, ať se mnou jede do Česka, že ho dám do kontaktu se všema lidma. Absolutně jsem netušil v té době, že za komunismu to bylo velice těžké a všechno to bylo spíš jakoby underground, nebylo to veřejně, nesmělo se kopat, neviděl jsem o tom vůbec nic. A on mě tenkrát nabídnul, říkal, cokoliv přivezeš, tak já koupím. No a já jsem letěl do České republiky, už jako americký občan, a vzpomněl jsem si, že jako malej kluk jsem byl v Nový Pace na výstavě, tam je muzeum minerálů, tak jsem na tu výstavu, tak jsem do toho muzeum šel a jako úplně k zděšení toho personálu jsem se ptal, jak si můžu koupit Vltavíny. Jo. Ty na mě koukali, říkali, no oficiálně to jde jedině přes firmu, která byla v Praze. Myslím, že to vedl nějaký pán Kouřímský, nebo tak nějak se jmenoval, a že se mám obrátit na něj. Tak jsem jel tam, samozřejmě, že jako ten mě nebyl schopen vůbec nic nabídnout, ale ještě než jsem odešel z té
z ty paky, tak za mnou přiběhl takovej pán a strčil mě do kapsičky listeček a říkal, zavolejte tohohle pána. A on vám řekne, kdo to všechno má. No, tak jsem mu zavolal tomu pánovi a ten mě řekl, že jako je, pokud mám, takže mě dá do kontaktu s lidma, který v té době se to kopalo na černo. Jediný výstavy, které existovaly, tak byly takzvané výměnné výstavy. A já jsem se dostal k prvnímu člověku, který měl krásnou sbírku Vltavínu. Jen tak pro ilustraci, v té době dolar byl 50 korun a nejlacinější Vltavín se prodával za 7. Ale ta situace ve Spojených státech byla úplně jiná, protože nikdo Vltavín v těch Spojených státech neznal. Já jsem přivezl první zásilku, což bylo asi kilo a půl do Spojených států a vůbec nikdo o to neměl zájem. Začal jsem s tím, že jsem začal jezdit po výstavách. První rok v biznisu jsem udělal 38 výstav, z toho přes polovinu bylo absolutně prodělečných, ale abyste si to představili, každá ta výstava trvá pátek, sobota, neděle, s tím, že to v pátek ráno připravujete a v neděli tak v 5 hodin to končí. Průměrná cena ty výstavy byla 1,5 až 2 tisíce dolarů, s tím, že třeba si pamatuju, že jsem jel z Los Angeles až do Seattlu udělat výstavu, což je asi 3 dny jízdy a neprodal jsem tam vůbec nic. Jo. Takže ještě když tomu připočítáte benzín, hotel a všechno ostatní, tak ta ztráta byla úplně jednoduše třeba 4 tisíce dolarů, jo, což v té době byly veliký peníze. No ale já v každém případě už od začátku jsem si nějak ten Vltavín zamiloval, protože když jsem se začal víc zajímat o to, jak vlastně vzniknul a tím, že je jenom z České republiky, tak jsem měl v sobě takovou tu osobní hrdost v tom, že tady existuje kámen, který pochází z České republiky a začal jsem se tomu hodně věnovat. Ve Spojených státech asi 80, řekl bych, že 80% toho, co se prodá lidem, kteří se motají jako metafyzicky okolo Vltavínu. Existuje spoustu lidí, kteří mají nějaké schopnosti, kteří tvrdí, že Vltavín má různé schopnosti. A já jsem k tomu trošku skeptický, ale přesto jsem na těch výstavách jako troufnu si říct, že jsem jenom Tucson samotný, což všichni víte, je největší výstava ve Spojených státech z minerály, tam se sejde asi, je tam asi 50 různých výstav současně, s tím, že je tam asi na každý ty výstavě od 100 až po takových 500 různých vystavovatelů, který přijedou z celého světa a vystavují to nejlepší, co vlastně za ten rok našli. A Tucson samotný jsem dělal 35 let. Ta výstava je nádherná, je jako jenom ji projít je skoro nemožný. Trvá 3 neděle a zase, když jsem tam byl úplně poprvé, tak jsem skoro vůbec nic neprodal. Dneska ta investice do Tucsonu je neuvěřitelná, protože když my jsme začínali, tak ta výstava stála třeba 2,5 tisíce dolarů. Dneska, když k tomu připočítáte hotel a všecko, tak se úplně bez problému můžete dostat na nějakých 15 až 20 tisíc dolarů, jenom abyste mohli vystavovat. A v té době, když to vlastně byl konec komunismu, tak když jsem přijel na výstavu třeba do Tyšnova nebo na nějaký malý výstavy, to si už opravdu nepamatuju, kde to bylo, tak vlastně se nedalo
mohli jste jenom vyměňovat, nemohli jste, nebo oficiálně se nemohlo prodávat. A to byl mazec, protože jsem se nemohl objevit na té výstavě jako s hotovostí a začít nakupovat. Tak jsem třeba poprosil 2-3 kamarády a každý měl plný kapci peněz a přišli jsme na výstavu a každý jsme začal z jedné strany a skupovali jsme všechno, co je možné. A pamatuju si na spoustu, třeba, že jsem přišel ke stolu a říkám, kolik stojí tedle, kolik stojí tedle, no a kolik by to stálo, když to koupím všechno. A teď prostě ty lidi na mě třeba nezůstal koukat a říkali, já to ale neprodám všechno. A říkám, proč ne? No ta výstava teprve začala, co budu dělat, jo? Přitom pro mě, kdybych já dělal výstavu v Americe a někdo přišel a řekl, že koupí všechno, tak to by byla úplná radost. To se mně vám stalo jednou, jenom jednou v životě. Byla to moje, myslím, předposlední výstava, kterou jsem dělal v Tucsonu. A vy slyšíte takové různé historky, jak někdo přijde a skoupí vás a tak, ale mně se to nikdy nestalo. Vždycky. Zaprvé jsem teda měl vždycky hodně zboží, a za druhý prostě málo kdy se stane, že prodáte všechno. Ale tak, protože jsem věděl, že se blíží konec té mý éry, že předávám svůj biznis dceři, tak jsem si tak říkal na začátku té výstavy, to by bylo zajímavé, jaký je to ten pocit prostě prodat všechno. A přesto, že jsem tenkrát měl jako hodně toho sebou, tak velký šéf asi se nade mnou smiloval, protože věděl, že se blíží konec mý spolupráce s Vltavínem, tak jsem ten, opravdu jsem prodal úplně všechno. A to byl úplně nádherný pocit, kdy vlastně 3 dny před koncem výstavy jsem tam seděl a neměl jsem co prodávat a přišli třeba zákazníci a řekli, je, no ono vám nepřišlo zboží a já s takovou jako, jo, přišlo, ale všechno jsem prodal, jo. Takže to byl fakt nádherný pocit. Ale zpátky teda v té době toho komunismu, tak jsme prostě byli schopní vykupovat, ale ta éra skončila a ten problém byl ve Spojených státech, že já bych řekl takových 90% mých zákazníků vůbec nevěděli, co to Vltavíny jsou. Takže když jste přišli na výstavu, a jeli jste prostě, moje největší vlastně odbyt byl, já jsem žil v Kalifornii v té době, tak byl Los Angeles, Kalifornie, Seattle, Oregon, tak tyhle ty státy. A z těch 38 výstav jsem víc jak polovinu prodělal, na čtvrtině jsem se tak akorát dostal na svoje peníze a čtvrtinu jsem vydělal. Ale zas to bylo takový jako opravdu, prostě když se dívám zpátky, tak jako ani nechápu, jak jsem si mohl dovolit na ty výstavy přijít jenom se surovejma kamenama, protože lidi chodili a dívali se na to a ptali se, co to je, jestli to jsou sušený švestky nebo co. Prostě měli k tomu takovej jako spíš odstup, bych řekl. Jo. Další etapa nastala ve chvíli, kdy padla železná opona. Spoustu lidí, kteří měli Vltavíny jako ve sbírkách, nebo bylo toho tady opravdu hodně, tak se rozhodli, že než by to radši prodávali nějakému překupníkovi, tak pojedou do Tucsonu a začnou to prodávat sami. V té době vlastně Vltavín spadnul na úplně nejnižší úroveň, protože lidi přijeli a předháněli se, kdo to prodá lacinějc. Ale to vlastně, můj úmysl úplně od začátku bylo dostat ten Vltavín někde, aspoň na ten úroveň ametistu, citrínu nebo kterýhokoliv jiného kamene, protože už jenom tím, že je tak nesmírně výjimečný, že je to kámen, který opravdu za ty léta, co jsem to dělal, tak jsem viděl jeden fenomén, který jsem neviděl nikdy s žádným jiným kamenem. Lidé přišli a většinou začali tím, že si koupili jeden malý kamínek a vrátili se a chtěli prstýnek a
za pár měsíců se vrátili a chtěli náušnice, pak chtěli náhrdelník. To nikdy nevidíte s žádným jiným kamenem. Nikdy jsem neviděl, že by někdo v takovém masivu se vracel zpátky a chtěl ten samý kámen, ale chce ho víc. Z metafyzického pohledu se tvrdí, že Vltavín má tu schopnost jako z vás vytáhnout to, co jste. A přestože já jsem k tomu trošku skeptický, tak přesto mám pocit, že je v tom kus pravdy, protože za ty roky jsem viděl několik lidí, kteří přišli do tohohle biznisu ne proto, že měli rádi zelený kámen, ale proto, že měli rádi zelený dolar. A to je zničilo. Opravdu jsem potkal spoustu lidí, kteří přišli s tím, i firem, kteří přišli s tím, že chtějí zničit všechny ty malý kopáče a chtějí to všecko strhnout na sebe. A většinou sami zkrachovali, anebo prostě ten kámen, když to tak řeknu obrazně, se od nich odsvobodil. Takže byli lidi, kteří třeba, si pamatuju, přijel do Tucsonu mladík, jako velice milej, schopný člověk a přivezl 32 kilo vltavínu, sednul si se mnou a vypravoval mě, jako tahal ze mě rozumy, já jsem mu velice rád řekl úplně všechno, jak to v Americe chodí, jak se prodávají, protože já věřím v tom, že jako všichni bychom měli být úspěšní, protože stejně to není náš kámen. Jako na chvilku ho máme a je nám propůjčené, pokud tak jako všechno jiný, nejenom ten kámen. A pokud se člověk k tomu chová zodpovědně, tak ten kámen vám to vrací. A já vám fakt můžu říct, teď už ve Vltavínách osobně nejedu, ale ty lidi, který jsem poznal za tu dobu, který Vltavíny mě prodávali, tak jsou neuvěřitelní lidé a nesmírně si vážím toho, že jsme zůstali dál přáteli a vážím si jejich lásky k tomu kamenu, protože většina těch lidí nepřistupují k tomu kamenu, nepřistupovali k tomu kamenu s tím, že na něm chtějí vydělat, ale přistupovali k tomu, že buď to pocházeli z té oblasti a měli ten kámen rádi, anebo taky tím, že prostě měli opravdu k tomu kamenu vztah. A to, že na tom vydělali, bylo vlastně druhořady. Ale vždycky jsem z nich cítil tu zodpovědnost a tu lásku k tomu kamenu samotnému. Já si pamatuju, když jsem koupil svojich první kilo a půl, tak jsem si říkal, no já bych si měl taky založit vlastní sbírku. Tak jsem vzal to kilo a půl a teď jsem začal třídit a říkám, OK, ten je pěkný, ten neprodám. No zjistil jsem, že tady mám asi kilo a čtvrt, co nechci prodat a pár gramů, co jsem ochoten prodat. Tak jsem říkal, takhle to nefunguje, protože to bych nebyl schopen vlastně vůbec nic prodávat, tak pak jsem si udělal takový pravidlo. Měl jsem několik pravidel, co se týkalo Vltavínu. Jedno pravidlo bylo, že když musím nad tím kamenem přemýšlet, jestli si ho mám nechat nebo nemechat, tak ho prodám. Ale když ho vezmu a úplně se na něj podíváte a řeknete, to nelze prodat, tak jsem si vytvářel svoji vlastní sbírku. A pak jsem měl ještě jedno pravidlo, že jsem si řekl, že nikdy žádnej ten kámen nebude vlastnit mě. Takže třeba se mně stalo to, že jsem měl hezkou sbírku besednice a přišla jedna paní se na to podívat, kamarádka, prohlížela si to a byla tam překrásná kapička, opravdu nádherná besednická kapička, veliká. A ona mě říká, jestli někdy budeš chtít prodat tady ten Vltavín, tak já chci být první a já ho koupím. A já jsem se nad tím zamyslel, řekl jsem, ne, jako Noel, ten kámen já nikdy neprodám, ale můžeš si ho vzít a dal jsem jeho. Protože mě to pomáhalo, aby ten kámen mě nikdy nevlastnil. A přestože ho miluju, nesmírně si ho vážím, protože za ty roky
byl ke mně nesmírně dobrý a vydělal jsem na tom hezký peníze, ale zároveň jsem vždycky cítil k tomu kamenu lásku a zodpovědnost. Si pamatuju, že když třeba mě na zem upadnul i ten nejmenší drobeček vltavínu, tak vždycky jsem se sehnul a sebral ho a dal ho do nějaké lahvičky, kterou jsem potom naplnil a prodal jsem taky tu lahvičku, ale neexistovalo, aby prostě člověk i ten, no si pamatuju, když byla bedinka, teď to vyprázdníte a tam je takový ten malinkatý prášek, tak to se v žádným případě nevyhodí, že jo, to se zdá, dá se to zase do nějaký malý krabičky a tak. Za ty léta jsem měl opravdu neuvěřitelné možnosti díky těm výstavám ve Spojených států, protože když o tom tak přemýšlím, tak když jenom ten Tucson bylo 35 výstav, a tak to muselo být nějakých 100, 150 výstav určitě, který jsem zažil. Takový nějaký hezký příhody z toho prodávání. Pamatuju si, že jsem dělal výstavu v San Francisku a paní přivedla takového slepého mládence a řekla mu, já ti něco dám do ruky a schválně, co cítíš. No a dala mu vltavín a ten to furt tak jako přehazoval a říkal, co to je, jo? Vůbec tuhle tu energii já neznám. Jo? A pak se tak zastavil a držel to a říkal, tohle to není z naší země, co to je. Jo? To takový zvláštní prostě pocit. Jo? A nebo si pamatuju, dělal jsem výstavu San Mateo v Kalifornii a byla to úspěšná výstava, malá výstava, ale úspěšná. A tam přišla jedna paní a říkala, jestli si může vzít do ruky vltavín. A já jsem říkal, no samozřejmě, jako tak vybrala ten největší, nejkrásnější vltavín, který jsem tam měl. Stála a držela ho v ruce, já jsem dál prodával, pak mě ho vrátila zpátky a šla pryč a viděl jsem, že pomáhá prodávat někomu jinému tam v jiném stánku. No a takhle se ke mně vrátila asi třikrát, čtyřikrát, a když jsem pak už tu výstavu jako balil, tak ona přišla naposledy a říkala, můžu si ještě na chviličku podržet? A říkám, můžete, no, ale můžete si ho i koupit, že jo? A ona říkala, depák, to vůbec nepřichází v úvahu. A já říkám, jak to myslíte? A ona říká, no tak já vidím ty ceny, to je pro mě absolutně nedosažitelné. A já říkám, a proč ne? A ona říkala, já nemám ani pořádně na nájem, jo, a bojuju prostě. A říkám, tak pojďte, vymyslíme zázrak. A ona mě řekla, v mým životě se zázraky nedějí. A v té chvíli, když to řekla, tak já jsem se podíval, já jsem si všimnul, že jí chyběly 4 prsty, že celou tu dobu držela ten vltavín, tak vlastně to schovávala tu dláň a držela ten nejkrásnější, největší vltavín jako v ty ruce. A v té chvíli jsem přestal balit, zastavil jsem se a říkám, pojďme udělat zázrak. A teď ona úplně zase říkala, vy mě nerozumíte, jako v mým životě nejsou zázraky. A já říkám, ale vltavín je zázrak pro nás všechny, pojďme to udělat. A říkám, co by pro vás byl zázrak? A ona zase mě začala přesvědčovat, že ne, že v její životě se zázraky nedějou. Tak jsem ji tam chviličku přemlouval a úplně jsem viděl, jak jí to kliklo. Její oči se úplně rozhářily a teď se tak na mě podívala a říkala, no, zázrak by byl, kdybych si ho mohla koupit za $100. A ten vltavín byl opravdu veliký za jakých $600. A teď já říkám, je váš. Tím jako stuhla a říkala, ale já nemám $100. Já jsem říkal, tak co chcete udělat? A ona říká, já vám napíšu šek. A já jsem se říkal, tak mě napište šek. A ona, ale dám tam datum za 3 měsíce. A já jsem říkal, je to váš. Ale i kdyby v té chvíli mě řekla, že to chce zadarmo, tak jsem jí to dal. Ne proto, že bych byl tak dobrý, ale protože si myslím, že je opravdu dobrý, aby jsme jeden druhým udělali v životě zázraky. A já si myslím, že
za tu dobu, co okolo Vltavínu se pohybuju, tak jenom to, co jsem vám říkal před chvíli, ty lidé, který jsem potkal na ty cestě okolo Vltavínu, prostě jsou pro mě zázrak a jsou fantastický lidi a nesmírně si vážím toho, že jsme mohli nějakým způsobem propojit naše životy a ta situace okolo Vltavínu se nesmírně změnila a spoustu lidí láká jenom ta investice okolo toho, ale říkám, dejte si bacha, jestli opravdu platí to, že Vltavín má tu schopnost z vás vytáhnout to, co ve vás je, tak já si vždycky říkám, dobře, ale co když jste blbec? Tak na to je potřeba se opravdu dívat, protože jestliže máte v sobě dobro, anebo snažíte se aspoň o to dobro, tak ten Vltavín prostě to z vás nějakým způsobem vytáhne. Já se zase vracím zpátky k tomu, to, co řekl Jarda Švenku, že něco na tom je, že když nebesa políbily naši zemi, takže vzniknul Vltavín. Jako přistupujte k němu s láskou, važte si ho a on bude vděčný zase vám za to. A já jsem opravdu ty lidi, který já znám, který jsou už dneska dědečkové a babičky, který se okolo Vltavínu pohybovali, tak jako k tomu přistupují opravdu k lásce. A já to hodně cítím i tady, přestože vidíte, že se Vltavíny prodávají a kupujou, tak stejně si myslím, že hodně z nás právě pojí ta láska k tomu. Já jsem se pak třeba i snažil o nějakou tu popularizaci Vltavínu do té míry, že jsme investovali spoustu peněz do toho, aby ten Vltavín se dostal někde, kde by měl být, jako mezi prostě ty polodrahokamy, kam to patří. Dneska ta situace je opačně, když děláte výstavu v Americe, tak 10% lidí neví, co to Vltavín je a 90% to už ví. Ta smůla byla v tom, že když se otevřely hranice a lidi začali jezdit ven a předháněli se, kdo to prodá lacinějc, tak Vltavín spadnul ve Spojených státech až na 70 centů za gram. Přitom to je, vůbec to nebylo nutné, protože lidi byli ochotní platit daleko víc. Já jsem svoji sbírku, když se Vltavín dostal na $12, tak jsem si říkal, no tak to už asi výš nepůjde. A já jsem vlastně končil, protože jsem předával svůj biznis, tak jsem svoji sbírku prodal někde v té ceně. No a sami víte, že dneska ty kameny jsou úplně někde jinde, ale jako nelituju toho. Jako osobně žádnou sbírku nemám. Máme, jestli jste viděli moji knížku, v Česku je dostání jenom v muzeu Vltavínu. Tady taky prodávají, tak ten kámen, který je na ty obálce, je vlastně, říká se tomu, že to je nejznámější kámen ve Spojených státech, tak ten jsem předal své dceři a slíbila mě, že ho nikdy neprodá, že se stal takovým logem a v našem biznisu a my ho používáme na svých stránkách, nebo Mája se svým manželem už dneska ho používá. Takže to je snad jediný kámen, který nám tak nějak zůstal u srdce. Jinak jsem si vždycky připadal, že mám adoptivní agenturu a hledám vlastně domov pro svý kamínky. Jo. Nikdy jsem neměl pocit, že je to jenom biznis. A byl jsem fakt rád, že za ty roky se podařilo v té Americe ten Vltavín natolik spolu popularizovat, že dneska je to neuvěřitelný. A já si pamatuju, jak za náma jednou přišla jedna paní, která pracovala pro velkou firmu, která investovala peníze do Vltavínu a s takovou jako hrdostí nám říkala, jak udělají všechno pro to, aby zničili tyhle malý
překupníci a že oni jsou jediná firma, kterou prostě, tohle to už je mnoho, mnoho let zpátky. A přitom to nebylo přesně tak. Já vždycky říkám, že dobře je, aby všichni, kteří v tom jedou, aby vyhráli. A měl jsem vždycky strašnou radost z toho, když jsem se vrátil do Česka a lidé mě ukazovali auto, které si koupili za to, nebo nějaký novou věc domů, nebo tak vždycky jsem z toho měl jako radost, že jsem jim mohl prostě nějakým způsobem pomoct. Já už teďka z Vltavínu jsem vycouval. Moje poslední věc, co jsem udělal, že jsem vydal tu knížku. Ta knížka měla být jakýsi snaha povzníst ten Vltavín mezi to, kam ten Vltavín patří. Proto jsem léta dělal to, že když jsem se potkal s nějakým novým zlatníkem, tak jsem mu nechal vybrat Vltavíny, nechal jsem udělat nějaký šperky, které jsme potom v zápětí vyfotili. Ta knížka trvala, jako vznik ty knížky trval skoro přes 20 let, protože jsme různě scháněli šperky, scháněli jsme i věci z Národního muzea a tak. A když ta knížka vyšla, tak měla veliký ohlasy ve Spojených státech. Jak jsem řekl, v Česku je možno ji koupit pouze v muzeu Vltavínu. Chtěl jsem vás taky poprosit, jestli máte nějaké otázky, protože posledně, když jsem tady mluvil, tak jakmile se jdu z pódia, tak lidi ke mně přiběhnou a začnou se mě ptát na některé věci ohledně toho, jaká ta situace dneska ve Spojených státech je. Tak můžete kdykoliv zvednout ruku a něco říct, já se mu zkusím, na to zkusím odpovědět. Ještě jsem vám chtěl říct jednu věc, že co určuje cenu Vltavínu, není ten kopáč, není ten překupník, ale je ten poslední člověk, který ten Vltavín koupí. A když ten člověk, já si pamatuju třeba, že někdo přijde, náš biznis, když jsem ho vlastnil ještě já, tak vlastně z 90% byl prodejem obchodům, který dál prodávali. Teď moje dcera vlastně úplně upustila od wholesale a vlastně dělá jenom retail, to znamená, že prodává jenom zákazníkům, už neprodává obchodům, protože v podstatě obchody jako takový ve Spojených státech skoro zmizely. Jsou tam teda ty, čemu říkají ty New Age, který se nějak věnují Vltavínům. Vltavín na jednu stranu je krásný, ale na druhou stranu tím, že je zelený, tak je skoro neviditelný. Takže když přijdete do amerického obchodu s kamenama, tak vidíte, jak to tam hraje všema barvama, někde v nějaký mističce tam ležejí prostě 10-20 Vltavínků a lidi tomu nějak nevěnují pozornost. Takže co spopularizovalo ten Vltavín, byl skutečně ten, jakoby ten kontakt mezi těma lidma, který si ten Vltavín zalíbili a předávali si ho jako jeden druhýmu a tím pádem prostě se dostal tam, kde je dneska. Já jsem slyšel nádherný příběh, nevím, jestli ho budu interpretovat přesně tak, jak bylo mě řečeno, protože tady mezi váma sedí jeden, který mě ten příběh vypravoval, ale ten příběh mě strašně, a já už ho opakoval mnohokrát ve Spojených státech, když jsem dělal přednášky, a je to strašně hezký příběh o tom, jak jednoho dne jeden vltavínář se vydal na hledání vltavínů, pršelo, byla zima, byl podzim a každý, kdo už prošel z vás to hledání, tak ví, jaký neustále hledáte ten jeden, ten krásný, ten velký, ten, co prostě pak s hrdostí ukazujete. A tenhle ten pán už byl jako unavený, ještě nic pořádného nenašel a najednou uviděl takovou hroudu a řekl, tohle nemůže být Vltavín. Ale nedalo mu to, sebral to, koukal, držel to v ruce a řekl, to je moc velký na to, aby to byl Vltavín. A zahodil ho.
ta hrouda narazila na jiný kámen a rozbila se a byl by to jeden z největších vltavínů, který ten člověk někdy našel. A já, pro mě to je taková poučka, že někdy držíme v ruce to, co celý život hledáme, ale zahodíme to. Až teprve potom si uvědomíme, co jsme ztratili. Takže tenhle ten vltavín v sobě skrývá spoustu krásných příběhů a díky tomu, když třeba já jsem začínal dělat ty výstavy, tak jsem si myslel, že to bude takový, jak se to řekne česky, jakože jeden bude podrážet druhýho, že jako v té Americe. A já jsem zjistil, že ty lidé, kteří se pohybují v prodeji minerálu, tak většinou se k tomu dostali tím způsobem, že prostě začali mít rádi nějaký kámen a věnovali se tomu a ten kámen prostě jim nějakým způsobem zajistil obživu. A když děláte tyhle ty výstavy, jako třeba v Tucsonu, kde se lidé sejdou z celého světa, tak fantastický je, že tyhle těch příběhů, jak se kdo dostal k čemu, slyšíte neuvěřitelné množství. Člověk si udělal spoustu přátel za ty léta, který obchodují s jinými kameny a vracel jsem se zpátky, teď jsem navštívil jednoho svého kamaráda v Mexiku a byl to úplně neuvěřitelně krásný týden, který jsem strávil u něho, má ohromnou firmu, 500 zaměstnanců, vzal mě do dolů na kameny a tak. A takových přátel člověk má po světě hodně, ale ne pokaždý se podaří se do těch míst podívat a jako k tomuhle to musí nějak čuchnout. Ale řeknu vám upřímně, že když se dívám zpátky, tak mě to je jakoby líto, že jsem z toho biznisu vycouval, protože jsem se přestěhoval zpátky do Česka. A moje dcera vlastně se rozhodla se svým manželem, že to převezmou a že v tom budou pokračovat. Bohužel, oni jsou přesvědčení, že to dělají líp než já. Tak, a v podstatě ano, dělají to velice dobře, takže jsem to nechal už na nich a že v tom nemůžu nějak pokračovat, protože ten vltavín mě v životě tak trošku chybí. No. Ale jsem rád, že aspoň nějakým způsobem se můžu podívat na burzy tady. Tady u vás jsem vlastně po druhý minulý rok, jsem tady taky na chviličku byl a je pro mě opravdu radostí a ctí poznávat nové milovníky vltavínu. A pokud máte děti, tak věřte tomu, že je to super. Je nechat ty... Já jsem naopak, když jsem dělal ty výstavy, tak jsem vždycky chtěl, aby děti mě na ty kameny šahaly. Říkám to dobře, šahaly. Proto když vidím ty cedulky, jako nešahejte na... Tak říkám, to není dobrý. Jo. Naopak, když můžete, tak těm dětem ty kamínky dávejte, ať se jich dotýkají, protože to jsou příští milovníci vltavínu. A je to super, když ty pokračovatelé jsou, protože mě je nesmírně líto, když vidím lidé, kteří se věnovali sbírání vltavínu celý život a třeba nemají teďka možnost, jak to nějakým způsobem zúročit. A já považuji za opravdu neštěstí, že Česká republika se neumí k tomu vltavínu postavit správným čelem, jo? Protože je to naprosto unikátní kámen, který by si zasloužil daleko větší pozornost, než jako která teďka to je. A myslím si, že by tady bylo úplně fantastický, kdyby tady vzniklo muzeum, který by bylo jenom vltavinářský muzeum a myslím si, že by bylo velice, velice naštěvovaný, jenže je to tak typický pro nás Čechy, že my se mezi sebou hádáme a rozhádáme a nejsme schopni nic takového dohromady dát, ale vždycky jsem říkal, ve Spojených státech mají dvouhlavýho chřestýše a už mají muzeum a vedle toho stojí McDonald's a
celá vesnice z toho těží, že tam něco takového je a my tady máme takovýhle poklady a neumíme to nějakým způsobem prostě zužitkovat. Mně přestaly jít hodinky, takže... Jo. Takže nesmírně si vážím, jsem rád, že jsem tu s vámi mohl být, pokud nemáte otázky. Přeju vám všechno nejlepší, milujte Vltavín, važte si ho a on si bude vážit vás. Děkuju.